Epidermac, 4 category, second qualification. Zdaj 20 kilo, 15 kilo. Dopni, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Dopni. 2, 3, 4, 5, dopni, 6, 7, 8, 9, Já už nevím, odkedy jsme cítili to ukazovat, či já jsem mě začala tak držet. Pojď, Juri, jeden za druhým, pojď, hop!
Poď už iba, 4, poď. Poď. Ešte 2. 8, posledný. Možne, poď ešte 1, hop, už. 9. 11, výborné.